Takže nazdar lidi, tady opět Needy a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude na hru Tomb Raider Go. A napadla mě zase nová série. Taková série, která by se jmenovala Ukaž se. Co znamená ukaž se? Ukaž se znamená, že se máš ukázat, ale my zde mluvíme o hře. Mluvíme o hře, má se ukázat ta hra. Čím se to ovládá? Nevím. Jo, takhle, tahama. Jasně. Je to tahová hra. Logická a tahová hra. Už na ní vyšlo víc, myslím, že na ní vyšel Hitman na podobné motivy, jako je ta hra. P, co to je? Pellak, jak svin. Tak. Jasně, sebrali jsme nějakou hloupost. A série Ukaž se, já mám vlastně tu hru ukázat. Nemělo by to být vícedílná série. Ale je, tam byla další věc, zase mi nesebralo. Nejsem to já, ale kokot, nevadí. Nemůžu se vrátit? Nemůžu se vrátit, škoda. Škoda, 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 škoda. To mě trošku sere a nevadí. Vlezeme tady a páku, jo. Teď lezu dolů. Tak, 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 tak. Teď sem, sem. Páku. Co to udělá? Jo. OK. Tak, tady páku. Hru hraju teda poprvý a zatím musím říct, že mě to baví. Hello, jdem, ani ne minutu. Zatím jako jde to. Si budem nalhávat, jde to. Zažil jsem už horší hry. Stejně jsem tu lepku nenašel celou. A to je jedno, pak se proto vrátím. Nějaký kvart. Tak. A tady mi trošku štve, že musím tát tou myší, to je takový divný. A myslím, že se hraje i na telefony. Že ty hry přesně tohoto žánru Go vycházejí i na telefony. Tak. Další nějaký kvart, vůbec nevím, k čemu mi to je. Hele, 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 co to je? Další část lepky. No jo, tak by se měl možná všechny. Jo, aha, tak to tam bylo prasklý. Já už nemusím ani sbírat ty věci, jasně. A je to praskne, když prostě přejdu po druhý, tak to praskne úplně. OK, rozumím tomu. Jo, jasně. Teď teda tohleto přesunu, OK. A teď bych slezl dolů, jo, tak to praskne se pode mnou. Takže jenom jednou na to můžeme stoupnout. Dobrý vědět, dobrý vědět. Co teď? Jo, tudy. Půjdeme tudy, tak. Tak. A teď tudy, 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 sem, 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 sem a sem. Nice, výborně. Jsme u nějaký první kapitoly, která se jmenuje Entrance, což pokud se nemýlím, znamená vchod. A musíme po cestičce. OK, hele, ale tady máme trošku zádrhel. Když vlezu sem, tak si kam nedostanu. Potřebuji to posunout o jedno nahoru. O jedno nahoru, OK. Takže potřebuji posunout takový tu oranžovou plochu. Ale co dřív no. Tady, hele. Tak je tohleto. Tak. Dobrý, hele, spadli jsme, super. No. Zase až tak super to není, ale... Já jsem hlupák, já jsem kretén. Já jsem žaludisko, to není možné, já jsem žalud. To už neudělám. Jde to nějak restartovat? Dej, restart, jasně. OK. Ale už vím jak na to, už vím jak na to. Jsem se akorát překlik, akorát jsem se překlik. Vím, že mi nikdo nevěří. Ale já jsem se fakt jenom překlik. Tak, teď tohle. Hop. Ale moje výchozí premise byla správná. Tak. Takhle. Takhle, tady spadneme, teď sem. Teď sem. Klikneme na páku. Posuneme z toho poličko, víš? Teď půjdeme takhle, takhle, takhle a takhle a takhle. A jsme tady. Tak, tak a tak. Nějako se nám to tady hrou. Co to bylo? Končím tady, co to bylo? Panika, jak hajzel.
Okay, artefakty, které máme. Jsou sexy. Jasně, klíč od nějaký hada. Klíč hada jsme získali. K čemu nám to bude, to nevím. To se dozvíme až později. Tak, a nic. Jasně, tady mám nějaký pokladík. A sem asi bude pasovat klíč, který nám otevře jednu z těch míst. Jedno z těch míst určitě, ano, přesně tak. A to budeme muset teda projít. Abychom se dostali dál. Emerald jsme našli, super, takže nová věc, kterou hledáme. Jo, aha. Jo, to jsme zastřelili, dobrý. Dobrý. Hop. To já rozumím taky. Hop. Ono jsem akorát viděl. Viděl jsem na ní jedno video a vím, že hady až ty bestie můžeme zabíjet jenom také ze strany. Nesmíme k ním jít zepředu, jinak nás zabijou. Tak, ok, co teď? Tady. Jasně, ty tady. Ok. Sem nemůžu, protože by mě tenhle ten had potom zabil, protože by jsem zaurmul políčko tohleto. Ale když posunu tohleto. Takhle v pole. Dobrý, je to pecka. Takhle. A teď. Znova zpátky. OK. Tak můžu zabít z toho hada z boku. A teď, ale zase spát. Ne, můžu to projít. Dobrý, je to v pohodě, můžeme projít normálně bez problémů. Tak. Jo, a máme novou sošku, hada. A snad najdu všechny, když já na to sohledání moc těch hrách nejsem. Nepamatuju si, kdy jsem naposledy fakt něco našel ve hře. Omlouvám se za kritičkou pauzičku. Tak. OK, sem nemůžu ani za boha. Musíme sem, tak. Tam taky nemůžu, sem taky ne, takže zpátky. Tak. Tady se schovává další soška, pécička. Jen mi ty sošky dávejte, tak. Je tam posunout tuto platformu, takže jediný můžeme zabít toho hada a posunout tuhle tu šedivou platformu. A díky tomu můžeme zabít toho hada. Teď musím posunout zpátky tu šedivou platformu. Tak. Posuneme tuhle tu platformu. Super. Daří se nám. Další emerald. Tak. A jdeme dál. To taky had. No tak co to je? Stále mám dobrý pocit z toho velkého hada. To bude nějaký boss fight určitě. Jo jasně. Ta cirkulárka se pohybuje pokaždé, když se pohnu já. Takže teď jsem tady. Jo, a ona se pohne si o políčko. Teď půjdu takhle. Takhle a takhle. Jo. Nejsem já to, ale šikovný kluk. Já myslím, že jo. OK. Tady mi se ta prodaží cirkulárku, co tak koukám. Jo, hele. Tady můžeme jít. Tak. Tady je další secret. Super. Třetí fragment, OK. Tak. Hop. Nice. Zatím zajímavá hra, jako.
Oh je, yeah, přechytračil jsem cirkulárku. Teď si vážně připadám dobře. Tamhle se ještě něco třpití. Teď to vidím. A to je jenom listí. Tak. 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 Tak a tak. Jo, nice. Tu platformu musíme asi zvednout teda. Ale jak? Půjdu sem. Pak sem, pak sem, pak sem. Posunu tuhle tu věc. A vyjdu takhle, takhle a takhle. Jo, dobrý. Zatím je to takový celkem, abych to řekl, no, jednoduchý, ale... Nějaký most. Jo, jasně, my si tím s ním děláme most. OK. OK, OK. Takže být nějakému mostu. Další secret, emerald. Tak. Úplně se na to snažím soustředit, vůbec mi nejde při tom mluvit. Jasně, tím jsem zasekl tuto cirkulárku na tom jednom místě. Asi bych tomu spíš říkal pila než cirkulárka. To je takový divný. A ještě se posunu. Ne, ještě. Ještě se jednou posunu. A takhle. Tak. A teď to posunu ještě jednou. Jo. A zasekl jsem zase tuhle pilu. Okay. A dolů. Sebrat další secret. Emeraldík. A jdem. Musím říct, že nikdy jsem takovýhle podobný tahový hry nějak extra nehrál. A rozhodně už ne žádnou z her GO. Ale je to opravdu hodně zajímavý. Ta hra vypadá víc jak zajímavě. Jasně, to po něm můžu hodit. Jo, takže když mám kopí, tak to pohadovi můžu hodit dvě kola přede mnou, takže on na mě nemůže zaútočit. Tady ho zabijem, z boku, úžasný. Teď takhle a teď, jasně, tady ho můžu okrát, protože tady by jako by mělo být jedno políčko. Bejvalo. Takže jsem byl jakoby od něj dvě políčka. Tak, tak, a tady přejdem, jo. Objevíme se zde, tak. You are dead now, man. Emerald, malém jsem ho tam nechal, tak. Tady to zabiju takhle a teď. Jo, tady. Tudy. Já kokot. Nevadí. Nebudeme se stresovat. Ale musím říct, že ta hudba teda v té hře je strašně uklidňující. A opravdu hezká. Tak, hele, co to je? Neschováš se přede mnou. Ne. Já kripl. Tudy, zabít, sebrat kopí, vrátit se tudy. Teď zabít tohletoho hada, teď jít a zabít tohletoho hada. Teď hodí to potom na tom hadovi. A tohle hada necháme žít. OK, to je to už je trošku ale jiný. To je trochu jiný kafe. To je opravdu trochu jiný kafe. Tady. Zabít tohletoho hada. Tak. A to jsem zabil jen tak z hecu. A mohl by to být zase nějaký secret. Vidíte něco? Já teda ne. Tak, jdeme dál. Takže pořád není konec kola, tak jídlový kolo. OK. Takže takhle, teď tak. A teď si musím rozmyslet, co udělám. Zabiju tohle toho hada, zase se k tomu. Jo.
Zabijeme tohohle hada. Tím jsem nic nevyřešil. Ne, tím jsem nic nevyřešil. Restart. Opětovně restart. Ach, ty logické hry. Ach, můj bože. Tak, seberu to tady. Půjdu sem, zabiju tohletoho hada. A teď si musím rozmyslet, co udělám. Protože tudy se nedostanu kvůli tomuhle tomu hadovi. A zároveň nezabiju to z toho hada kvůli tomuhle tomu hadovi. Takže zabijeme tohohle hada. Půjdeme tudy, tudy. Zabijem tohohle. Teď půjdu tudy. A zabiju to, co mi brání v cestě dál. Super. Oh, a zase jsme se dostali dál. Sedmička. Ještě pět kol je před námi. Ok, jeden jediný had nám tady vadí. A tady jsou mi reptily, koukám. Jo, já přesunu tady, tuto tu oranžovou plošinu. To mi ale ničím nepomůže. Jo, pomůže. To se píše, že pomůže. Tak, tak, teď to posunu tady. Ne. Ne, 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 ne. Takhle. Takhle je to správně. Tak. Super. Je to tam. Zabijem tohle hada. A teď díky tomu máme volný vstup k tomu dalšímu kopí. Tady je schovaná další soška. Ale nedaří se mi nějak moc s těma soškama, se mi to nelíbí, stejně mi byly nějaká chyba. Tak. Teď potřebuji sem a zabít tohle hada. Tak. OK. Úplně vidím, že každým mým krokem nasírám ještě víc toho obřího hada. Úplně to vidím. Jako bych to neříkal. Nejsem slepej. Ani blbej. No, blbej možná malinko sem, ale jenom malinko. Tak. Super. Máme novýho nepřítele. Ještě raz. Jo, jasně. Ještěr může zaútočit. Nebo jít za námi, jasně. Že dvě kola, tak za námi může jít. To se mi nelíbí, ale ani trochu. Takže ještěr za náma může chodit, když nás uvidí dvě kola před sebou. Jasně, on půjde. Stejně tak, jak chodím já. Tedy, že já půjdu tudy, tudy, tudy. Tak teď budu mít od něj dva kroky odstup a zabiju ho. OK. Tak, Emerald, anebo jsem ho potom mohl zabít tímhle tím a kopí si ušetřit. A to mi ani za boha nenapadlo. Ne, to mi nenapadlo. Opět se musíme na chvíli vrátit. Tudy, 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 tak. Tady jsem páčku, super. Já jsem totiž toho ještě měl nahrát tamhle nahoru. Čili tudy, tak. A pojď za mnou, tak, super. A on spadne do ty jámy tam. Ne, spadnul na mě. Tak o co mu jde? Tak to musíme udělat obráceně. Úplně jinak, než jsme plánovali. Jasně, my si ho tím obrátíme. Totiž. Tak. To on přece nemůže se propadnout do díry, která je na stěně, že jo? Do ní se přece logicky nemůže propadnout, to mi nedošlo. Mě to nedocvaklo. Takže my musíme jít tudy. Pe, co ti je, opět dlouho ti trvalo to saltičko. Tak. Teď tak. Teď tak. Tak. Tak, tak, tak,
OK, a teď je otočený. A zabiju ho, super. Vezmu kopii. Jdu sem. A zabiju tohle. Super. Tak jdeme dál a otevřeme si další kousek mostu. Jestli se nemýlím. Ne, nemýlím. Už je před námi jenom jeden poslední kousek mostu. Super. Tak. Tady je tady další ještě. Ale on mě vidí na dva kroky. Což je pro mě značně nevýhodný. Jasně, už vím. Já před ním budu muset získat trošku náskok, ale... To je jedno, myslím, že takhle to půjde. Tak, a teď tak, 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 tak. A čus! A výtah. Ty mechaniky se mi vážně líbí. Že ona je ta hra jasná, ono vám to rovnou řekne, co máte dělat. To člověk nemusí ani tolik přemýšlet, ale stejně má pocit, že u toho přemýšlí. OK, máme kopí. Lepší by bylo se ho ušetřit. Takže to asi tak udělám. A nemám tady jistotu, že na mě nezautočí ten. No, na mě to utočí určitě. Tak. Co to dělá? Jo, ono mi ho to vyvýší, ale to je pro mě zbytečný. Nebo ne? Není. Já ho musím nechat žít. Zabiju tohle, tak. A předtím, tím teď ho budu muset utíkat. Ne, dobrý. Zabít ho, ale nebudu. Co ti je? Pes, schovej se. Neútoč na mě, prosím. Ne. Tak, je to pič. Poslední dvě kola. Super, mám devátou část. Já ještě snad pozbírám všechny ty části. Aha, to mi nedošlo. A co to ten člověk musí podívat? Pořádně. Co teď? Takhle. A udělám se s ním kolečko. Hop, hop, hop. Špatně. Nebo ne, dobře. Takhle. Ne, já jsem ho rovnou zabít. Že to mohlo rovnou zabít. Tak se propadnem. Jen tak z hecu. Půjdeme to vyřešit úplně jinak. Takhle. Pen, neříkejte mi, že mě bude pronásledovat pořád ten jeden a ten samej. Jasně, teď se vrátím, udělám tohle tak. A už nemůžu přejít tudy, že jo, protože nám by jsem se znova propadl. OK. Tak, Emerald 14 z 19. Musím ho nalákat sem. On se takhle spadnul sem, jinak by spadnul sem, že jo. A to tady nikdo nechce. Tak. A teď co? Teď ty pojď za mnou. Teď on budeš... Aha. Tak ne, no. Ne, to není... To není fajn, že on by spadnul před ní. A před ním ho mít nemůžu. Takhle, musím prostě jít.
Ale možná by jsem mohl dostat od něj náskok. Ne, to v prdeli. Ten mě zabije. Zabije mě, no. Já už vím jak, já už vím jak, já už vím. Už vím, už je mi to jasný. Takhle, ty takhle, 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 tak. Teď to se nalákáme sem. Já si to trošku zničím a pak se propadnu a spadnu sem, až to se nalákáme sem. Takže mu uteču jednoduše. Tak. Koukejte, hele, jak jsem to vymakal. Oh yeah. Kde je tady? Needy, ty mrtko. Oh. It's done. I'm done. Že by to byl teda konec? Super. Máme kamenný klíč. No, a jsme tady. Bum. Vrazíme tam druhý klíč. A tu další se už se nepodíváme. To nechám pouze na vás. Pokud se vám hra líbila, zakupte si ji. A už si pořiďte nějaký. Co víc tomu můžu říct. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, se můžete dát like, odběr, pokud se ho ještě nedali, což je veliká, ale opravdu veliká chyba. A já děkuji za vaši pozornost. Hra je úžasná, má krásný soundtrack, jednoduchou grafiku, která je přesto ale nádherná. Je taková svižná, pokud chcete, a můžete si ji hrát svým tempem. Podle mě je ta hra pecka a ji doporučuji. Já se vám teda loučím a čau!